přátelé, čau čau, zdraví vás Silva Jašková a opět mám pro vás nový tip z rubriky Jak prát. Dneska se chci s vámi trošičku zamyslet nad tím, jak prát propocené oblečení, protože když je venku teplo, sluníčko nebo když sportujeme a používáme sportovní oblečení, je možné, že zkrátka s tímto problémem bojujete. A za malou chvíli si řekneme opravdu pár praktických tipů, které když doma použijete, tak zjistíte, že velmi dobře pomáhají. No a než úplně začnu, tak klasicky mrkněte do popisu pod video, najdete tam důležité odkazy, abyste věděli, jak si jednoduše a kde nakoupit výrobky, o kterých mluvím. No a pokud se vám moje videa líbí, tak samozřejmě já budu ráda za vaši zpětnou vazbu ve formě lajku, palce nahoru, nebo když si zapnete odběr mých videí. Pokud vy chcete vyzkoušet jakýkoliv vzoreček, tak mi napište na moje webové stránky, právě odkaz na ně dám také jednoduše www.evzorky.cz. No a jdeme na to. Jak tedy prát propocené oblečení? A dobrý tip na začátek je, že opravdu se snažíme prát tak jako narychlo, jemně, šetrně a zkrátka někdy tomu prádlu nedáme dostatečné množství času a vlastně ideálně času tedy na to samotné vyprání. Tak já tady, i když mám sportovní prádlo, které potřebuje třeba nízké teploty, tak a i když peru v nějakém jemném pracím programu, který si nastavím, tak se snažím vyhýbat úplně těm nejkratším teplotám, teda nejkratším časům, a to z toho důvodu, že chci, aby prádlo si chviličku v té vodní lázni poleželo. To se mě velmi vyplatilo, takže nevybírejte ultra krátké 30-minutové programy, ale zvolte něco jemné prádlo, ruční praní a nebojte se opravdu dát tu délku a trošičku delší, nastavit to. A co je další dobrý tip? Nepoužívejte aviváže. A tím myslím takové ty klasické aviváže z obchodu. A když chcete, aby vám to prádlo vonělo, tak si vyberte opravdu kvalitní, koncentrovanou aviváž, které se dává jenom maličko a nespůsobí to, že by je zanášela vlákna na tom sportovním prádle. Za sebe vám můžu doporučit Euronu a je opravdu velmi koncentrovaná. Dává se jenom 18 ml na plnou pračku a hezky jemně voní a není to žádná divočina a naopak právě ona umí o to prádlo krásně a šetrně pečovat. Takže když aviváš na sportovní prádlo, tak buď vůbec žádná, anebo kvalitní, například Eurona. Co dál? A pozor taky na množství pracího prášku, nepřehánějte to, protože prášek by se vám nemusel rozpustit a naopak taky nedávejte méně, než doporučují výrobci, protože zkrátka, když je toho pracího prostředku a teď je jedno, jestli je sypky nebo tekuty, tak nemá šanci to prádlo se správně vyprat, ono nebude úplně vyprané a zkrátka ten pach na něm zůstává nebo nevypere se tak dobře a budete mít pocit, že prostě ten pot jste z prádla nedostali. A co dál způsobuje to, že propocené oblečení se nám hůř pere? A je to zejména nedostatečné máchání, které prostě způsobí, že zbytky těch pracích prostředků se usadí třeba v oblečení, čímž také zároveň vzniká i taková ta živná půda pro různé bakterie a mikroby a ty následně tvoří ten zápach. Jim to voní, jim to chutná, ale samozřejmě nám se to potom nelíbí a je to logické. Takže chcete-li zachovat své oblečení na cvičení nebo na turistiku, na cokoliv, na pohyb, svěží a v původním stavu, tak používejte opravdu při praní jenom polovinu a vlastně množství toho prádla, nepřehánějte to s pracím práškem, dávejte opravdu tolik, co a doporučuje výrobce na tu gramáž, anebo případně používejte koncentrát. Já miluju prací gely z Eurony, to mě víte, a doporučuji vám Sport Wash, kterého se dává opravdu malinko na plnou pračku a je krásně vypráno. A další užitečný tip, který je docela známý nešvar, a to, že
vlastně se nám nepodaří prádlo propocené vyprát co nejdříve, že nejdřív putuje do koše na špinavé prádlo nebo je několik dnů ve sportovní tašce, ve školním batušku, než se dostanete k prání, a to je zkrátka škoda. Zapamatujte si, že nikdy nenecháváme mokré nebo špinavé oblečení z tělocviku nebo po cvičení právě v tom koši příliš dlouho. Bakterie, které způsobují právě zápach na oblečení, se totiž dokážou vsáknout mnohem hlouběji do vlákna, do materiálu, a o to víc složitější je následné jejich odstranění. Čili perte ideálně oblečení propocené co nejdříve, nezbírejte ho, až ho budou tuny, ale fakt ho hoďte a vyperte. Potom taková praktická rada, možná bude znít šíleně, ale pokud se díváte na tohle video a blíží se zima, nebo jsou tyhle možnosti, tak proti zápachu nebo proti pocení nebo zapocenému tričku pomáhá i to, když necháte vaše oblečení zmrznout. Takže nízké teploty a když se nedaří venku, tak klidně v mrazáku, pomáhají zkrátka snížit množství nepříjemných pachů, protože zahubí bakterie, které způsobují. Tento typ výborně funguje také třeba na zakouřené oblečení po všelijakém večírku. No a pak taky dobře funguje, když necháte takové propocené prádlo vyvěsit na sluníčku nebo na čerstvém vzduchu. Případně když použijete pohlcovač pachu, který ale nejenom překrývá tu pachovou stopu, převoní to něčím jiným, ale dokáže na molekulární bázi rozložit právě ty částečky toho prachu a neutralizovat. Tyhle pohlcovače pachu právě má Eurona ve své nabídce a já vám je taky doporučuji jako takovou rychlou pomoc. No a úplně na závěr věc, kterou já si neodpustím a přidávám zkrátka do každého praní našeho sportovního prádla, je jeden vršek Biostainu, což je tekutý prostředek na skvrny a je určen na námáčení. A právě pokud máte problém s biologickými skvrnami jakéhokoliv typu, ať už je to třeba krev, moč, pot, agresivní, nebo prostě perete po miminku, nebo nějaká nehoda vašeho domácího miláčka, potřebujete vlastně odstranit i tento zápach, tak tenhle Biostain vám s tím pomůže perfektně. Nalijete ho do šuplíčku, do kolonky, na spray, tam, kde se vlastně lijou prostředky na skvrny, a zapnete pračku na další prací cyklus a on ještě dokáže podpořit právě ten prací prostředek a jeho účinnost. Takže zapamatujte si, Biostain, ten je na to nejlepší. Já vám přeju krásný den a někdy příště zase. Ahoj!